Studio Proud národní hrdosti uvádí pořad. Mini rozhovory pro inspiraci. Snad to nebyl špatný nápad, co nás tenkrát napad. Sáhnou všech záhad, bylo ale jak teď dát. Jenom rád jste chápat, škoda kdyby zapad. Snad to nebyl špatný nápad, jistě za to sám. Krásný den, vážení a milí přátelé, vítejte u našeho dalšího, sice krátkého, ale o to zajímavějšího pořadu. Protože dnes mám pro vás ohromné, veliké překvapení. Mým hostem ve studiu Proudu národní hrdosti je totiž člověk, kterého vy sice dobře znáte, ale u nás prozatím ještě nebyl. Je to naše společná premiéra a já zde opravdu velmi srdečně vítám pana Petra Bohuše. Dobrý den, dámy a pánové, milá Iveto, vidíte mě a slyšíte? Já vás vidím a slyším velmi dobře a jestli se nám to podaří nahrát, tak budou taktéž naši přátelé a kamarádi, kteří poslouchají Proud národní hrdosti a určitě mnozí z nich i Modrého jelena, jehož jste otcem, duchovním i faktickým, tvůrcem, majitelem a čím ještě, pomozte? Tak autorem asi, no, především člověkem, který se snaží se nějakým způsobem vyznat v tom světě a proto dělá to, co dělá, nějaké rozhovory a hlavně se snažím, nebo chtěl bych se jít do budoucna soustředit právě na rozbory, protože když se člověk vyzná v tom, co se děje na světě, ve světě, tak samozřejmě potom se mu lépe žije nebo volněji dýchá, i když třeba ty podmínky a situace nemusí být zrovna příznivé. Ale to, že něčemu rozumím, určitě hodně pomáhá a já se snažím tomu světu porozumět společně s příznivci Modrého jelena. A konec konců i proto poslouchám Proud národní hrdosti a vás, paní Iveto, za což jako tedy, jestli mohu na úvod, vám moc poděkovat, protože si myslím, že jste také takovým solitérem jako mezi ostatními alternativními médii, jako tím, jak stahujete spoustu různých zajímavých informací z různých oblastí, možná i těch méně z alternativy mainstreamových, jestli mi rozumíte. Ano, že vlastně ano. My máme i v té alternativě v podstatě už takový mainstream, že? A vy vytahujete takové různé zajímavé informace, které mě hodně pomáhají v tom, abych se orientoval. Aniž bych třeba musel někoho obdivovat nebo milovat z těch různých osobností nebo politiků, ale pro mě je důležité jako pro novináře, že já potřebuji slyšet ty informace, které vydáváte a mám někdy, možná je to jenom pocit, ale alespoň takový mám, tak ho řeknu, že jste v podstatě možná jediná, která takhle shrnuje ty informace z různých zdrojů, z různých koutů a proto vás rád poslouchám. A druhá věc, proč vás rád poslouchám, je ta, že do toho dáváte takovou lásku a srdíčko, tak o to víc to zahřeje samozřejmě. O to víc to dělám. Ale to je nádhera, to se tak krásně poslouchá. Já vám nesmírně děkuji. Já samozřejmě taktéž, pokud mi to čas dovolí, si ráda poslechnu zase naopak vaše pořady a tak také dobře vím, že jsou velmi oblíbené a že patří těm, které velmi rozšiřují obzory všech našich, nebo ne všech bohužel je jich stále ještě málo, ale našich spoluobčanů, našeho národa. A to, jak víme, ty informace, vy už jste to také zmínil, to je alfa a omega našeho vůbec budoucího bytí, či dokonce bohužel je to ve hře třeba i nebytí jako národa. No ale pojďme od těchto nevždy zrovna radostných informací k těm naopak velmi milým a pozitivním.
Milí přátelé, my jsme se dnes sešli především kvůli tomu, že pan Petr Bohuš a Modrý jelen pořádá jednu skvělou akci, která už světlo světa spatřila před rokem nebo dokonce přede dvěmi. O tom nám teď všechno řekne. Jsou to zuberecké chodníčky a v podstatě vyplývají původně z mé původní profese, protože já jsem počátkem 90. let jsem se úplnou náhodou možná dostal do tehdejší ještě Československé televize v roce 1991 a začínal jsem jako redaktor. Brzy jsem se stal šéfredaktorem, protože tehdy nebyly ty personální kapacity takové a v podstatě měl jsem tu možnost spolupodílet se na rozvoji, na zakládání novodobého zpravodajství a publicistiky v tehdejší Československé televizi a rok později už jenom České televizi, když jsme se rozdělili. A v podstatě, tak jak jsem dělal šéfredaktora zpravodajství a publicistiky v Ostravě, tak jsem přešel potom ještě do Prahy, kde jsem dělal šéfredaktora publicistiky a nakonec jsem skončil jako ředitel programu v soukromé televizi TA3, takový zpravodajský formát obdoba ČT24 na Slovensku v Bratislavě. Ale já jsem už mezi tím spoustu let jezdil na Slovensko do různých porod soutěží lokálních televizí Slovenské republiky, tak jako třeba i v České republice, kde jsme se konec konců se Slováky takto poznali. Takže jsem spoustu let rozvíjel ty vazby a spolupráci a práci, nějaké aktivity, i rodinné nebo soukromé přátelské vazby v obou našich zemích, republikách. A v podstatě, když přišel COVID a koukal jsem, já jsem po mnoha letech, když jsem odešel z mainstreamu v roce 2011 definitivně, protože jsem už tehdy neviděl smysl dále v této práci pokračovat a mým východiskem bylo to, že jsem se začal věnovat dětem, začal jsem dělat dětskou redakci Solo Kapr a v podstatě na ten oficiální takový ten vážný dospělácký mainstream jsem úplně zapomněl. A když jsem si ho za covidu znovu zapl, abych se vyznal v tom, co se tady děje, tak jsem s hrůzou zjistil, jaká je tady manipulace. A přemýšlel jsem intenzivně, čím bych mohl přispět pomoci, protože jsem si v té době ještě myslel, že je to možná omyl či náhoda a ne záměr, tak či mohu přispět pomoci k tomu, abychom se lépe v těch informacích v tom světě informačním orientovali. No a tak nakonec po nějakých peripetiích jsem došel k Modrému jelenovi a k tomu, že jsem začal rozebírat ty události a ruku v ruce s Modrým jelenem po nějaké době jsem přišel i na to, že vlastně je mým úkolem a mou povinností toho, co mě bylo dáno do života, do vínku, abych se naučil a poznal, jak z hlediska řemesla, tak i lidí, že bych měl ty světy spojovat, protože když jsem viděl, jak politici za covidu vyprávěli stejné věty v České republice a politici úplně totožné věty vykládali třeba o hodinu později, tak tam jsem si vlastně uvědomoval, že jde o nějaké řízení a nikoli náhodu. A vlastně se mi to tak seplo i s tím Zubercem, kam jsem přišel před 10 lety a to místo mě okouzlilo, poznal jsem tam spoustu lidí a známi samozřejmě to dnes rozvíjíme jako ta naše přátelství, tak mě to tak padlo, že je to krásné místo v lese západní Tatry Roháče, kde se můžeme uklidit z těch měst České a Slovenské republiky na chvíli třeba někdy společně a povyprávět si o tom, co se v tom světě děje. A vymyslel jsem ty zuberecké chodníčky s pomocí přátel slovenských před vlastně už 2 lety. Byly poprvé na podzim předloňského roku. V loni v dubnu potom byl druhý ročník a letos budeme mít třetí 19. a 20. dubna. A vlastně má to takové 2 linie, nebo možná 3 dokonce. Jedna, který, abychom se setkávali my, Češi, Slováci, Moravané, Slezané a tak dále. Ať si každý vybere to své, co potřebuje, zkrátka lidé z České a Slovenské republiky, kteří tady žijeme, abychom se mohli spolu setkat, předat si informace, zkušenosti, podat si ruku, posedět spolu a poradit se třeba společně, co dál. A takže jedna ta rovina je to, abychom se spolu sešli, předali si ty kontakty. Další rovina je, abychom si spolu povyprávili na těch různých diskuzích a přednáškách, které tam jsou, které se dějí v rámci toho dne. Původně to byla sobota, ty první 2 ročníky, kde bylo vždycky
určeno, jako že tam vystoupí hosté během toho dne 4 a každý z nich bude mít svůj blog jako se následnou diskuzí. A teď mi přišlo tak, jako že bychom to mohli ještě obohatit, že namísto těch 4 osobností z různého ranku byla tam v minulosti týden po svém zvolení třeba Jana Zvrtek-Hamplová nebo doktor Jan Lakota, onkolog, který hodně bojoval proti tomu a bojuje vlastně dodnes proti tomu covidovému šílenství. Potom Petr Král třeba, no a další spousta různých, Petr Vrána, ředitel Stroubek ze základní školy, kde už nepracuje a pomohl dětem, že nemuseli nosit roušky a nemuseli se testovat, když zkrátka nechtěli, Eduard Chmelár, Petr Drulák a tak dále. Takže takový různí lidé se tam sešli, Radoslav Čičala, psychiatr, a tak jsme diskutovali během toho prvního a druhého ročníku o těch různých věcech, co se dějí. A pro letošní rok jsem vymyslel, že by to mohly být dokonce dvojice, aby se vzájemně doplňovali a rozvíjeli ty svoje úhly pohledu. Takže vlastně se tam sejdou, řeknu příklad, David Formánek z Otevři svou mysl, který byl jedním z prvních za covidu, který se snažil překládat různé zdroje ze zahraničí, abychom se vyznali v tom, co ten covid je nebo není a podobně. A společně a založil Otevři svou mysl, portál a potom později Otevři svou duši. A společně s tím vystoupí Ladislav Matejínko a Juraj Matejínko, bratři ze známé skupiny Maduár, kteří se tehdy v té covidové době rozhodli také, že se v tom potřebují vyznat a dělali 3 živé přednosy, jako kdyby to byla profesionální televize s různými odborníky na to dané téma. Tak to by byl takový jeden blok, jako který si myslím, že si zaslouží pozornost i takové zpětné ocenění toho, co oni tenkrát jako v tom roce 20 a 21 započali. Až mě překvapilo, že David Formánek v těchto dnech má teprve 30 let, představte si to, jo? On měl 26 let, když založil... Šťastný to muž. No. Ano, ano. Pak tam bude celá řada dalších lidí, filozof Jiří Hejlek, pan docent Dudáš, Daniela Šenarová, holistická právnička, Robert Mervas, ředitel vydavatelství Torden, Emil Páleš, sofiolog, Petr Drulák. Emil Páleš bude třeba s panem profesorem Drulákem, jo? Že jsem se snažil vymyslet takové vždycky jakoby zajímavé vazby, neúplně jakoby zdánlivě jakoby nesourodých dvojic, že? Které mohou vyprodukovat něco zajímavého. Pan Emil Páleš tam bude mít i autogramiádu své Angelologie 3, jako, což je třetí díl knihy, která Angelologie, což je nauka o andělích, který se věnuje tomu, že se v té naší historii, té naší planety opakují různé děje a vlastně vědeckým způsobem vyzkoumal to, že jsou to jakoby dané cykly, které se orientují podle 7 archandělů. A že my teď žijeme v tom období toho michálského období archanděla Michála, který jakoby měl být tím nejdůležitějším z těch všech 7 andělů. No a proti němu... jsem se právě chtěla zeptat, jestli jste mu tam pozval také nějaké ty anděly, panu Pálešovi. No, já věřím, že jich přijede více než 200, tak jako v loňském roce. Protože už na prvním ročníku, až mi překvapilo, že jsme se tam sešli, to bylo ještě v Muzeu Oravské dědiny, které je opravdu nádherné, je uprostřed lesa, teče tam potok, jako je tam mlýn, je tam spousta různých chalup, těch obyčejných jiselských usedlostí, kostel 600 let starý, měli jsme tam koncert krásný s rodinou Janoštínovou, kteří se starají o to muzeum a mají 3 děti moc šikovné a společně hrají, mají kapelu a umějí hrát nejenom ty lidové písně, ale samozřejmě i modernu nebo klasiku. A tak tam se sešlo na ten první ročník hned 130 lidí a při tom druhém jich nás bylo v loni asi 200 nebo 220 a vlastně i to je takový můj další, ten třetí plán, jako abychom možná i vytvářeli takovou komunitu lidí, kteří si nějakým způsobem spolu rozumí. Překvapilo mě, že tam přijeli lidé třeba z Košic nebo z Plzně, z takové dálky, ale ono stačí, když člověk sedne od někud na vlak, přijede do Liptovského Mikuláše a stama už je to 30 kilometrů do toho Zuberce autobusem, takže ono to není složité možná ani pro ty, co nemají auto.
A takový tak, lidé já vám právě... teď skočím do řeči, protože ano. my vás, vážení a milí přátelé a posluchači, společně s panem Bohušem chceme na ty zuberecké chodníčky pozvat, protože atmosféra tam jistě bude neopakovatelná, nádherná. To už úplně cítím, Petře, z toho vašeho vyprávění a už se opravdu na to těším. Čili, vážení a milí, ta akce je otevřená a můžete tam za námi přijet, můžeme se tam společně setkat, popovídat si, seznámit se, obejmout se třeba s některými a tak dále. No, je to úžasné. Já se, dámy a pánové, třeba poprvé v životě naživo uvidím s paní Ivetou Richtaříkovou, což je pro mě krásné, že jsme se poznali zrovna tak před několika týdny, když jsme si poprvé volali. Ale to je jako v tom zlém, jak člověk může vidět i to dobré, jo? Jak se vlastně ty věci a události a lidé na sebe nabalují a poznávají se, protože kdyby nebylo to, co se děje, tak my tady spolu si dneska vůbec nepovídáme a za pár týdnů nebo za ten měsíc, kdy budou zuberecké chodničky, tak se třeba s Ivetou vůbec nesetkáme. A stejně tak se třeba vůbec nesetkáme s lidmi z armádního magazínu ze Slovenska nebo ze Slovenské vzájemnosti přijede redaktor, jste říkala, Ivet, jo, že tam bude, nebo toho Davida jsme zmiňovali, Daniela Špiritová by měla přijet z Bezpresu News a celá řada dalších lidí různých, jako různého. To je fantastické, to vypadá jako kdyby se tam sešla z průřezu prakticky celá alternativní scéna. Mimo jiné také přijede Ivetka Hajdová z Belobogu. Ano. A řada dalších, já se těším samozřejmě úplně na všechny, ale na přátelé z armádného magazínu úplně speciálně, protože od nich přebírám řadu článků, zdá se mi, že ten server, ten web, že zraje a neustále se zlepšuje. No a už jsme se málem setkali nedávno na akci na tom knižním veletrhu v Bratislavě, co byl. A oni mi odtud přes pana Buska, který tam bude také, milí přátelé, také tam bude Jirka Šifrín. A prostě celá banda nás tedy, jak bych nás nazvala, nezbedných alternativců, to je takový eufemismus, ještě k tomu trochu dětinský, nic lepšího mě teď nenapadlo. Čili bude to opravdu veliké, příjemné a mělo by to sloužit těm účelům, o kterých Petr hovořil, mělo by nás to zblížit, mělo by nám to dodat sílu do další práce, protože my tady na alternativě děláme jenom část té práce, daleko větší její díl leží na vás, na všech a my to dobře víme, že posluchači jak Modrého Jelena, tak Proudu národní hrdosti a dalších těchto protagonistů a hledačů pravdy, abych tak řekla, protože všem nám jde o to, abychom se v té složité době zorientovali, abychom se nemýlili, abychom se třeba bez zlého úmyslu, naopak, známe to, že, jak se to říká, cesta do pekla, že je často dlážděna dobrými úmysly, tak aby se nám toto nestalo. Čili tito lidé, jako jsme my děláme jenom část, ale vy děláte tu hlavní práci, protože rozšiřujete informace, zajímáte se, pracujete na sobě, snažíte se každý na svém místě dělat ta nejlepší možná rozhodnutí, pracovat pro sebe, svou rodinu, ale i pro celek, pro společnost. To je, Petře, podle mě to úplně nejdůležitější. Ano. A to všechno my tam můžeme popostrčit všichni společnými silami, protože se uvidíme, protože si vyměníme zkušenosti, názory a hlavně se vzájemně povzbudíme. Tak. Ano, určitě. Tak to i v těch dvou, po těch dvou uplynulých ročnících vnímali lidé, kteří tam byli a dokonce se tam i vraceli mimo zuberecké chodníčky, aby si trošku zpětně ještě i mimo ten rámec našeho setkání dodali tu sílu a energii. Opravdu to je kouzelné místo samo o sobě. A já jsem vlastně i ten třetí ročník nakoncipoval dramaturgicky tak, jako abychom se spolu mohli bavit, je to tam více nebo méně dáno i v těch jednotlivých tématech s těmi hosty. A jestli jsou pravidla a právo ve společnosti v souladě s člověkem, jestli můžeme zůstat svobodnou zemí bez vnitřní svobody, jestli je možná ta vnější a tak dále, že v podstatě více méně všude jako v té naší společné diskuzi v průběhu těch dvou dnů bude o tom,
hledání sebe sama, o tom, abychom pracovali na sobě, abychom se snažili využívat ten svůj vlastní potenciál, který nám byl dán v co nejlepší a největší míře a rozvíjeli ho, protože tím, když budeme toto dělat, tak vlastně samozřejmě budeme moci proměňovat sami sebe a tím můžeme působit i na své okolí, i tím dobrým příkladem, pochopitelně, a že v podstatě ani není jiné cesty, než začít sám od sebe, pokud chceme nějakým způsobem měnit svět, tak je to možné s prostřednictvím sebe sama, jinak to nejde. Budeme měnit sebe, můžeme měnit svět. A já jsem vlastně zapomněl jenom dodat, že mimo ten hlavní program, který se odehrává v sobotu od rána do večera, kde tak jako máme takové i pravidlo, že nám ani nevystupují politici, kteří by byli aktivní nebo kteří by někam kandidovali a podobně. Já jsem dokonce jednoho z těch přednášejících se mu omluvil, když jsem zjistil, že chce teď v eurovolbách kandidovat za jednu stranu, protože já si uvědomuju, že každý z nás třeba fandí něčemu jinému, jiné koncepci, jinému systému, někdo fandí politickým stranám, jejímu obrození, někdo zakládá nové strany, někdo už těm stranám nevěří, věří zase občinám a podobně, nebo lidem. A já si myslím, já to beru jako novinář, já nechci fandit nikomu a mým úkolem je dávat dohromady ty lidi právě těchto různých postojů, stanovisek, názorů, abychom potom společně mohli dojít k nějakému společnému, pokud možno co nejlepšímu řešení. Takže toto beru jako svůj úkol a i právě proto jsem potom ještě udělal navíc nad rámec těchto oproti minulým dvěma ročníkům, čtyřem řečníkům, teď jich tam bude celkem v tu sobotu 9. Dokonce se mě ozval pan Marek Ťapák, herec, já nevím, asi ho možná znáte, který nás bude také jakoby tím dnem provázet, ještě se s ním budu domlouvat a zahájí tam verši Petra Rufuse. Vystupoval také už i Martiny Šimkovičové, když zahajovala své působení na tom svém ministerstvu, ale já tam nechci jako samozřejmě upozorňovat na nějakou paralelu jako s tímhletím, jenom chci říct jako, nebo ukázat, jakože, kde on možná vystupoval v té poslední době. Já jsem ho shodou okolností poznal poprvé, on je takovým i organizátorem a tvůrcem kolem folklorních věcí, událostí, takže jsem se s ním potkal poprvé, aniž bychom o tom společně osobně věděli ve Východné na folklorním festivalu před několika více lety. A tak bude také hostem jako spousta dalších, co vím, Judita Lašáková, která třeba je také mezi některými lidmi alternativy oblíbená, tak dorazí. A udělal jsem ale proti tomu ještě v pátek páteční disputát od 6 hodin večera, kam jsem pozval různé lidi, kteří třeba původně nadávali na politiku a politiky, ale sami začali zakládat strany, jako je třeba pan doktor Jan Baránek, analytik, který založil stranu Zdravý rozum a má, myslí si, že by mohl Green Deal zničit tím, že mu lidé dají hlas a on vstoupí do těch eurovoleb. Pak Tibor Eliot Rostas. To by bylo mnohokrát, že? No. A Tibor Eliot Rostas zase, jako, který mě zaujal tím, že vlastně, když byly poslední volby na Slovensku, tak říká, kdo, nebo psal, pokud se nepletu, že kdo jde k volbám, tak vlastně ještě pořád nepochopil, o co tady jde. Jo? A teď jsem se dozvěděl, že sám, jakoby, jako šéfredaktor Zem a Vek, tak kandiduje, mám pocit, že za republiku do těch eurovoleb. Jo? Tak jsou to takové určité proměny u těch lidí, ale proti ním třeba zase Rastislav Ruman, který je koordinátorem národného obrodění, který už vůbec neuznává ty politické strany. A to jsou Slováci a za tu českou stranu Lenku Procházkovou, pro Zajíčku, určitě ji znáte jako signatářku Charty 77, která se teď v poslední době pohybuje, snaží se zastávat těch, jako já nevím, Martina Bednářová, no, učitelka, která byla u soudu, nebo ti naši kluci, chlapi, dospělí, že jo, Skála, Kapal a Šifrin, kteří za to svoje povídání byli u soudu a po právu v uvozovkách odměněni, nebo Jirka Medula, který prošel takovým zajímavým, to je zase organizátor různých akcí v Ostravě a má takový zajímavý osud, že vlastně on je člen SPD, ale zároveň byl ve zlatém a žlutém špendlíku a zároveň pořádá akce se spolkem Svatopluk, což mu zase někteří z té jiné strany vyčítají a on jim čelí, že mu jde o dobro věci a v podstatě je mu úplně jedno, jakože kde je v té dané chvíli na jaké straně.
A posledním do té šestice je Martin Čejka, kterého jsem si všiml, redaktor TDUM časopisu od Michala Semína, kterého jsem si všiml v jedné z diskuzí československé, také shodou okolností, kde seděli dva Slováci a dva Češi, Michal Semín a tady ten pan Čejka společně s dvěma slovenskými kolegy z časopisu Christianitas, jestli to říkám dobře, a diskutovali o tom, že oni taky vlastně mají takové dva proudy teď v té katolické církvi, jeden ten, který je ten tradiční a ten druhý, který prosazuje to manželství pro všechny a podobně, že? A teď co s tím? Takže mi to tak přišlo, že když se tak společně sejdeme i my další lidé společně s nimi, tak můžeme rozdiskutovat to, jak vlastně máme kráčet po té naší další společné cestě, jestli tím klasickým způsobem, že jeden dá hlas té straně, druhý zase jiné straně a třetí straně a podobně, jestli si budeme neustále nadávat, že ta vlastenecká scéna je nejednotná. No zkrátka, mě z toho tak vychází, že my jsme nejednotní právě proto, že jsme různí lidé a že je to v pořádku, že na tom není nic špatného a že možná jenom ten systém, který nás drží, ale samozřejmě i ta naše osobnostní proměna, že možná pořád ještě žijeme v nějakých jakoby starých paradigmatech, takže je důležité diskutovat jakoby o těchto dvou věcech, o proměně toho systému v nějaké lepší uspořádání nebo opravě, nebo jak říká Jiří Hejlek, jestli lze odvrátit osud západu, nebo ne, takže ten je spíš jako zastáncem toho, ať se ten západ úplně zhroutí a pak se postaví něco nového. Takže jako je spousta lidí, spousta různých názorů a já to jako novinář beru svým úkolem, že nechci budovat bublinu některé z těch stanovisek nebo strán nebo partiček a podobně, ale že je mým úkolem, abych je dával všechny dohromady a společně potom přišli na to, co je pro nás nejlepší. No. Tak to zní přímo fantasticky. Milí přátelé, my vás tedy srdečně zveme, pojďme si ještě zrekapitulovat, kdy už mohou a na jaké akce naši přátelé a kamarádi přijet, protože můžete asi přijet v jednotlivé dny nebo si můžete někde zajistit nocleh a můžete se tam zdržet třeba přes celý ten víkend a podobně. Takže začíná se v pátek tou diskuzí, o které jste právě hovořil. Ano, začíná se v pátek v 6 hodin. Páteční disputát 19. dubna, je to hotel Tatravest, Zuberec, Západní Tatry, Roháče. Je to z Ostravy, odkud já jsem, tak když jezdím, tak je to asi 170 kilometrů a buď jezdím přes Oravu, přes Slovensko, přes Čacu, anebo přes Polsko dokonce, jedu po dálnici až do Živce a potom už těch posledních 80 kilometrů po těch okresních cestách. Kdo chce jet vlakem, tak jak jsem říkal, do toho Liptovského Mikuláše a potom autobusem. Ale to už si každý cestu nějakou samozřejmě najde, jako dneska ty Googly naše vám ukážou, co bude pro vás nejlepší z místa, kde se právě nacházíte nebo žijete, odkud budete putovat. Takže ten pátek v 6 hodin, já se těším, že s Ivetou a s Jirkou a Honzou a dalšími lidmi, mými novými kamarády nebo našimi novými přáteli, že jsme se domluvili třeba už ve čtvrtek, že se tam uvidíme. Zažil jsem i v minulém ročníku, že tam někdo zůstával do pondělka, že se chtěl projít. Tam jsou v blízkosti krásné hory samozřejmě, jsou tam i termály různé a je tam zkrátka co dělat. Je tam možnost si odpočinout právě od města, od všech těch hrůz, které se tady dějí. Takže je tam úplný klid, no a ten pátek od 6 do 9 zhruba nebo do 10, hlavní program je tedy v sobotu od 9 hodin, od 8 bude registrace 20. dubna a počítejte s tím, že to bude až do večera, protože mě tak přišlo líto, že když tam přijede Iveta a ještě tam není napsaná v tom programu, že bych si s ní rád popovídal, tak jsem a stejně tak třeba Honza Buzek ze Zakázaného vzdělání nebo Jiří Šifrin s jeho překlady Karamurzy, Manipulace vědomím a podobně a takových typů je samozřejmě více, tak jsem si říkal, byla by to škoda, tak když budu moderovat celý den, tak zvládnu ještě i ten večer, že bychom si udělali takové posezení, diskuze, že je možná i natočíme pro vás, jako kteří nebudete moci dorazit, nebo možná uděláme ještě i živý přenos přímo. Můžeme točit a udělat potom reportáže, já si myslím, tam bude hodně lidí, i to by možná bylo stálo za úvahu, ale to si ještě uvidíme, milí přátelé, ale každopádně můžete přijet už v pátek. Můžete se zdržet přes sobotu, neděli, třeba i do pondělka, můžete si z toho udělat takovou kratší dovolenou. A pro ty z vás, kteří budete chtít přijet jenom na určitý
den, stěžejní bude asi ta sobota, jestli to správně chápu, Petře. Tak tam jste něco říkal o tom, že si lidé mohou objednat oběd, nebo... My budeme na hotelu Tatra West, což je vlastně nad dědinou mezi Muzeem Moravské dědiny, který je vzdálený asi ještě potom 2,5 kilometru do kopce. Je to krásná procházka lesem. Lidé tam šli potom ještě v neděli na procházku, protože součástí toho vstupu na Zuberecké chodníčky je i to, že můžete se přijít podívat do toho muzea. To máme tak domluveno se spolupořadatelem, s partnerem té naší akce Muzeem Moravské dědiny. A celý ten program, který se odehrává v tom hotelu Tatra West, přímo jakoby nad tou vesnicí Zuberec. No ale někdo možná si myslel, že když ta kapacita v tom hotelu, tam je asi jenom 60 nebo 80 míst na spaní, takže vlastně už nemá šanci, ale takhle to není, jako nás je asi 200 nebo 220 nebo možná ještě o něco víc a lidé spí různě jako po vesnici, po různých apartmánech, třeba i za levnější peníze, než přímo na tom hotelu, tak je důležité pouze jenom zavolat si na ten hotel a zajistit si vstup, rezervaci vstupenky, že si zavoláte, nahlásíte jméno a oni vám zajistí na té recepci vstup, že vás zaregistrují, abyste potom mohli přijet, ať se nedožijeme třeba toho, že by nás tam bylo nějak více, že bychom se tam všichni nevešli, jako což doufám, že nějakým způsobem zvládneme, abychom teda tam mohli být všichni. No a ten telefon, jestli ho můžu říct, je 421 na Slovensko 00421 435 395 210. Já ho zopakuji, 421, 435, 395, 210. Tam si zavoláte, zajistíte si tu rezervaci vstupenky a samozřejmě, jak jste říkala, Ive, to i ten oběd a večeři, protože tam budeme celý den. Ale připravili jsme pro vás i v rámci toho programu pohoštění o těch přestávkách, takže nebudete muset mít obavy, voda, káva, něco sladkého, slaného. Postarali se u nás krásně ty poslední dva roky a lidé byli až dojatí z toho, jak přátelští lidé v tom Zuberci jsou. Petře, já myslím, že jsme řekli všechno důležité a pokud jsme všechno neřekli, tak to vůbec nevadí. Tím spíš, přátelé, zbalte vágly a přijeďte, nebo batůšky stačí, nemusíte žádné. Já jsem se ptala Petra, co si mám vzít na sebe. A bylo mi odpovězeno, že pouze ve sportovním. Tak jsem se tak zamyslela a říkám si, já si toho stejně vemu víc. Honza Buzek má velké auto, takže můžete přijet i s velkým autem a s kufry, ale můžete přijet třeba i z baťůšky. Hlavně přijďte. Velice se na vás těšíme všichni. No a to už je za mě asi všechno a závěrečné slovo k našim přátelům a posluchačům. Petře, nechám na vás. No, já vám všem moc děkuji za to, že sledujete Proud národní hrdosti. Ivetě děkuji za její krásnou práci, kterou dělá. Rád ji poslouchám. Naposledy dnes ráno, než jsme se spolu spojili. A děkuji. Ano, a těším se na každý díl s Pjakinem, ale i ty ostatní, co děláte. Pochopitelně člověk se tam dozví spoustu různých informací zajímavých, důležitých, pro to, aby se člověk mohl orientovat v svém životě. No a zvu vás, já děkuji samozřejmě i příznivcům Modrého jelena a zvu vás srdečně na Zuberecké chodníčky, protože ono kolikrát to je, a to bych mohl říct na závěr, ono je to o tom, že vlastně kolikrát propadáme skepsy, kdy už jsme chtěli a už se to prozradí, už se provalí, že ten covid je takovej makovej a že to je víc pandémie než pandémie a podobně. Neužto přece už není možné, aby ti politici byli stále ještě ve svých pozicích a už by měli být pryč, odejti a tak dále. A pak se to nestane a ten svět, to se valí pořád všechno dál dopředu a nic se nemění. A pak to jednou přijde, a to se scházíme. A pak to jednou přijde a ta změna možná přijde právě ne od nás, ale zvenčí, jako myslím tedy ne z České nebo Slovenské republiky a přijde zvenčí, ale důležité pro nás ten Proud národní hrdosti, Modrý jelen a spousta dalších, ale i ty Zuberecké chodníčky jsou proto, že my pak už budeme vědět, co máme dělat, co jsou ty priority, jak se máme chovat, co je pro nás důležité, že už budeme nachystaní na ty situace, ve kterých si budeme vědět rady. A to je to nejdůležitější pro nás, abychom se takhle, vlastně byste to, Iveto, i naznačila, abychom se takhle jakože vzdělávali, snažili se, zorientovávali se, protože pak přijde ten den D
a až přijde, tak my prostě budeme vědět, co máme chytit do ruky, nebo na co máme myslet, když budeme chtít dělat nějaké další kroky pro to, abychom změnili ty naše životy k něčemu jinému, než v čem žijeme. Ano, vážení a milí přátelé, přesně tak to je. My budeme na tu situaci už připravení a budeme hlavně mít sebe, budeme mít jeden druhého. A právě zuberecké chodníčky jsou jednou z příležitostí k rozšíření vlastních kontaktů a možná i k navázání nových přátelství. A nakonec tato velmi složitá situace, to si nezastírejme, nebude to vůbec jednoduché, i kdyby to šlo tím úplně nejsnazším způsobem, tak ta doba, která nás čeká, sebou přinese ohromnou spoustu překážek, ale čím víc nás bude spolu, tak tím větší šanci máme nejen k tomuto přežít, ale i k tomu, abychom se posunuli jako lidé, místo toho, aby nás to zadupalo někam hluboko pod zem. Takže děkujeme zubereckým chodníčkům, děkujeme panu Petrovi Bohušovi a pokud se týká zubereckých chodníčků, tak navrhuji hr na ně. A děkuji za rozhovor. Také děkuji. Držte se, děkuji za to, co děláte. Mějte se moc hezky a těším se v Zuberci. Těším se moc. Jako malý žáček snažil jsem se bavit s námi a měl velké přání mít již jednou plný sál. To mělo jen ten háček, že kromě naší mámy nikdo nechtěl nás vážně brát a kolikrát na nás táta pásek vzal. La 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 la. La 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 la. Snad to nebyl špatný nápad, co nás tenkrát napad. Záhadou všech záhad bylo ale jak teď dát. Jenom rád jste chápat, škoda kdyby zapad. Snad to nebyl špatný nápad, jistě za to stál. Tak jednou za svítání jsem nad šátkem kávy řekla, co mi brání, já svou kůži na trh dám. A to nemá nikdo stání, jaký je rub slávy, A kdo chce nás vážně brát, tomu chcem být vzát, když nás třeba nevnímá. La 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 la. Snad to nebyl špatný nápad, co nás tenkrát napad. Záhadou všech záhad bylo ale jak nedál. Jenom rač nechápat, škoda kdyby zapad. Snad to nebyl špatný nápad, jistě za to stát. Blesky bůrky dášť nad námi, pokoj bezmocný, bezbranný, viem, že nájdeme dávne znamenie, čo nás čaká a čo je nám súdené. Viem, že nájdeme dávne znamenie, čo nás čaká a čo je nám súdené. Zúria búrky dášť pod nebom, idem celkom sám za tebou. Zvony z námestí zvonia na cesty,
kráčam ďalej, aj keď nemám už viac síl. Zvony z námestí zvonia na cesty, kráčam ďalej, aj keď nemám už viac síl. Noc je plná hviezd žiarivý, život nás úsmí omilí, túžby nádeje, vietor odveje, hviezda svieti, ty ma znovu zahreješ. Rastú jedle tam na holí, neutečiem, ja sa nebojím. Stále pôjdeme, búrky zvládneme, blesky výchor aj dažde jesenné. Stále pôjdeme, búrky zvládneme, blesky výchor aj dažde jesenné. Svietia hviezdy tam nad nami, Dunaj, Kriváň, Váh s Tatrami, rieky v údolí, kríže, kostoly, tu som doma, tu som pri svojich. Rieky v údolí, kríže, kostoly, tu som doma, tu som pri svojich. Blesky, búrky, dážď nad nami, pokoj bezmocný, bezbraný. Viem, že niekde mám liek na každú z rán, domov je tam, kde si stále sebou sám. Viem, že niekde mám liek na každú z rán, domov je tam, kde si stále sebou sám. Viem, že niekde mám liek na každú z rán, domov je tam, kde si stále sebou sám.